Tak ahoj, tak abyste věděli, co se u mě taky děje za změny. Přišel mi domů kotel Rojek, který se bude montovat. Za chvilku vám ukážu kam a co se tam bude dít. Koupil jsem si takovejhle držák, konečně nějaký na telefon i s mikrofonem a se světlem, aby tam už trošku něco bylo vidět. No, tenhle ten kotel přijde, takhle tady projdu, mám tady teďka bordel, protože prostě přestavba, maximální kalibr. No a teďko, tady to bude radost. Tady je starý kotel, Dakon, čerpadla, akumulační nádrž, která je zazděná, zaizolovaná vatou. To se musí všechno předělat, protože budou mít jiný výstupy a jinde. A ten kotel sem neproleze těma dvířkama, takže tato zeď pryč.